BOF! Ano, okej, okay, se to ti došlo, že opět budeme hrát další Poppy Playtime. No ale nejen tak obyčejný Poppy Playtime, protože tady máme další pokračování mobilní verze Chapter 2. Stejně jako na minulém díle vás poprosím o 4000 lajků, jako já si jíkančky. No a pokud to tady dáte, tak co nejdřív natočím další pokračování s mobilní verze. Každopádně, když budeš dolou toho lajku, tak mi do komentářů dolů napiš svoji nejoblíbenější postavu z Poppy Playtime a já ti dám srdíčko na komentář. No a jestli jsem viděl předchozí díl, tak máš teďka v kartě. Takže ho dokoukej, jinak samozřejmě nepochopíš, že jsme skončili. No a taky do konce tohoto roku 200 000 odběratelů, takže prosím, pomož mi splnit ten můj sen a zmáš jeho červený tlačítko odebírat. No taky na Redgeeku mám teďka svoji back to school kolekci. Takže tam jsou tyhle naprosto boží sešity a karabiny. No a taky ze starých kolekcí tam máš penál nebo jiný sešit. Takže mi dávej dole v popisku videa nebo vpravo nahoře v kartě. A taky tam jsou tyhle. Takže ho skončili se přesně minule tam, kde jsme logicky skončili. Porazili jsme první minihru a dneska bych chtěl stihnout ty další zbylý dvě, takže teďka jdeme rovně. No jenže jejda, to jsem opravdu nečekal, že tady spadnu. Vůbec jsem to nehrál už kdysi dávno, fakt nevím, ty brďo. Já jsem klekl. A ono ti tady automaticky klekne u té ventilace. A tady slyšíte, máme long legs, jak zabila banzobaníka. Ano, tady to krásně slyšíte, ty brďo. Kámo, to nevypadá vůbec blbě. To fakt vypadá dobře, ty brďo. Je. Tady máme Brona, trošku takový low polygon Bron, jo, není tak moc od krve a tmavý, jak byl tam, ale hej, i tak, vypadá to tady mega pěkně. Každopádně teďka, my musíme zatáhnout tuhle páčku, ale ona už je zatažená, počkej, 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 takže tady jsme našli asi první rozdíl v téhle mobilní verzi a to je to, že tady už je to hnedka aktivovaný, že vy tu páčku reálně nemusíte dát dolů. Kam to jedeš? Co děláš? Moc se motá dokola, pust tu ruku, pust, pust, no, mě nejde, lidi, mě se sekla ruka. Co se děje? Dobrý. OK. Už jsem si myslel, že nějaký bubísek, jako, co to je, co to je, jako, 150 korun jsem za tohle zaplatil, co to jako má znamenat? Tak jo, takže jdeme do další části, ježiš, tady je to nějaké zase tmavé. Tak, jo, teďka tady máme tady tuhle spojovačku. Máme to krásná práce. No, každopádně teďka přijde Wacko Waggy, který podle mě si myslím, že bude dost náročný v mobilní verzi, takže mě zajímá, jestli to nějak bude ulehčený, jestli tady bude nějaká změna. Mám dojem, že u toho banzobaníka jsme měli vlastně v tom čtvrtém levelu o jeden, jakoby o jednu barvičku míň, jo, než normálně. Myslím, že jsme tam měli jenom 4 místo 5, jakoby, takže možná i ten Wacko Waggy bude trošku ulehčený, takže se schválně podíváme, jestli je to tak. Já je neuvidím na tom displeji, lidi. Good luck. Good luck. No, budu ho potřebovat, to štěstíčko, tak schválně. Tak, ještě maminka nám něco řekne samozřejmě, něco ducha plného, že jo, budu nám tady vyhrožovat, že nás zase zabije nebo co. Takže jo, jdeme na to. Světlo se reálně vůbec nezměnilo. Je to úplně stejně tmavý jako předtím, nebo světlý respektive. Na počítači víte, že se nám to stmaví. Takže teoreticky by tady mělo jít asi vidět líp, jo? Nevypadá to, že tady je až jakoby tak tmavý, ale ježiš, no v těch sluchátkách to bude. Počkejte, já si trošku papnu volume. No, už ho tam vidím. Tak, ježiš, už ho vidím i tady. No, ježiši, oni jsou nějací rychlí už teď. Tak. OK, budeme se furt takhle jakoby otáčet jednou rukou a druhou rukou budu prostě klikat. Takže full try hard mod teďka, lidi. Nahoře ho vidím už, zales. Trefa do černého. Tak, a heleme se. Naštěstí to vypadá, že v těch trubkách jdou zatím docela dobře vidět. Tam tě vidím, chlape. Je, tady seš červený, tady je to zatím v pohodě. Reálně se vůbec neorientuju podle těch zvuků, protože fakt jako ty zvuky se mi úplně míchají. Ale ty AirPody samozřejmě nemají úplně tak dobrý prostorový audio, jak třeba sluchátka, co mám na počítači. Takže ono se to podle toho ani nedá jako úplně dobře odhadnout. Mně přijde, že mě chodí jakoby všude úplně tady, takže. Ale naštěstí v těch trubkách jdou krásně vidět. Protože oni jak nejsou vystínovaní, zas aby prostě ta hra na ty mobily šlapala pěkně. Tak oni v těch trubkách jsou docela výrazní, takže to je dobrý. Ale to už to je moc. Je tady sakra moc. A přijde, že trošku díl čekají, jakoby v té hlavní části, jak jsou tady jakoby vystouplí. Tak trošku díl čekají, ježiši. Tak, dělej, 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 dělej. Ještě už jsou napružení. Už jich je tady moc. Už jich je tady moc. Dělej, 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 dělej. Dělej. O, oh, máme to. OK, všiml jsem si zase jedný změny tady v téhle minihře. Bylo to ulehčený.
Jo, jakoby, když vylezli z té trubky, tak jsem měl hrozně moc času. Přišlo mi, že jsem měl hrozně moc času, ani jeden z nich na mě ještě nezačal bručet. Nebo možná tady v téhle verzi vůbec nebručí, randomy na mě skočil, třeba jsem se těsně vyl smrti, fakt nevím, ale přišlo mi, že hodně dlouho čekali, že jakmile vylezli, tak čekali fakt třeba 10 sekund pomalu, jo, než já nevím těch 5. Takže tahle minihra mě přišla nakonec, jak jsem se moc bál, lehčí než na počítači. Takže máme tady další kód a jedem. Jedem jako s medem a hop! O ne, už jsem, co? Já jsem na tomhle, počkej, parkour, parkour, ha, easy, Teďka, osudovej moment lidi, jak bude vypadat Kissimissi v mobilní verzi, jdeme se na to podívat, dej hnedka teďka like na video, oh my god, a máme ji tady, nazdar, hahaha, ty brďo. Tak jo, pojď, otevřeš nám prosím, tam její místnost je extrémně tmavá, jo, musím uznat, ale je tady a to je hlavní a pomůže nám. Děkuju, jsi nejhodnější, máme tě všichni rádi, doufám, že i v třetí kapitole bude Kissimissi, fakt, že vám tam nějak zase něčím pomůže, nebo takhle, tak, podlez to, akorát tady jak nesvítí ta energie z toho, tak mě to vždycky mate, jestli je to jakoby použitý nebo není. Ono, aha, tady to nemluví prostorově, ale tady to reálně mluví přes celou mapu mi přijde. Ono to je si, že přes celou mapu, teď se to katlo. OK, tak to je zajímavý, tady se to audio nefejduje, jako v normální verzi, ale prostě, co je? Počkej, zdá se mi to nebo to? Tady není načtený. Nějaký bug asi? Já rozbil tu hru, hackujeme Poppy Playtime mobilní verze! What? OK, tak třetí minihra. Doufám, že se vám načte v klidu. Už jsem to načetl tady dole, ale tady to stále načetlý nemáme, dívejte, jak to je to tady úplně rozbitý. Po mně, když bych to resetoval teďka, tak se to načte asi v pohodě, hádám. Dobrý, pohoda, nic, co by reset nespravil, takže odpouštím, ale trošku chybička, jo. Sláně, jestli jste se to koupili, můžete mi napsat, jestli se vám to stalo ve vaší verzi taky. Tak, tahej, tahej, let's go. Krásná práce, máme otevřeno a jdeme na statues. A OK lidi, vypadá to, že v mobilní verzi je to fixnutý, nevím, jestli to fixnutý na počítači, ale ano, už musíme jít dolů, obkroužit tady tyhle dvě, takže jo, už je to fixnutý, krása a teďka, bam, máme to, OK, tak to je cool, v téhle verzi je to zase o něco jináčí, protože mám dojem, že na počítači to můžete očítovat a tady tyhle dvě tam vůbec nemusíte zapojit a můžete to jít jakoby jenom přes sebou, tady to ani nemůžete jakoby obejít prostě přes tu hranu, oh my god lidi, už je tady kamoš. Ty brďo, tak to vypadá ale dobře. Banzo mě přijde takový hrozně bez textury. Ale dívejte, Pagio Pillar vypadá fakt úplně barevně krásně, úplně jak na počítači. Ono. Ono no, tak. A běž. OK, dobře, tak to jde hezky poznat, ta, jestli je tmavé nebo světlo. Akorát nevím, jak je rychlej teda. Jdeme, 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 jdeme. Nehybu se. V klidu. Dělej, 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 parkour. Oh no. Je rychlej, já nevím kde je. Oh my god, je rychlej. Je fakt dost rychlej. Dělej, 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 běž, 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 běž. Medium. Nebo chcem hard. Jdem hard lidi. Já chci postavičku. Já chci figurku. A přijím, že tady hrozně rychle sprintujete v téhle verzi. Což je super. To se zrovna teďka hodí, popravdě. Tak, myslím, že máme i turma, ale nejsem si jistý. A nevidím nic třeba reálně teďka. Jdu správně? Doufám, že jo. Jo, kámo, to je mega speed. Vy jste hrozně naspívaný tady v té mobilní verzi. Fakt říkám, ten sprint je fakt hrozně rychlej. Dívej. Já to přeskočím úplně takhle daleko. Oh. Jo, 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 Pagapilar, Pagapilar, nech mě být. A on je taky rychlejší. Celý je to tady taky urychlený mi přijde, ono. Dívej, jak je rychlej, on je fakt za mnou a to sprintu totálně úplně speedy. Dělej, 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 dělej. Už jsem se chytil? Tahej, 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 tahej. Let's go lidi, máme to. Krásná práce, spolupráce. Jo, mamka nám dá kód, to ví, že jo, to ví, že jo. Aha, jo, já umřu a mamka se bude dívat. To ví, že jo, papa. Papa, baby, zdrhám, sice nejsiš baby, ale jsi mami longlegs, ale to je jedno, utíkám a už tě nikdy nechci vidět. Ježiši, tady vlastně ještě ta bottom plošina. Takhle.
A teďka tu vrchní. Tak, yes. OK, máme to. Dobrá práce. Co se stane, když dropne do vody? Jo. Jo. Jasně. Dobrý. OK, s tímhle failem to uzavřeme. Takže 4000 lajků pro další díl. Bože můj.